Je sobota 29. září. Tady vidíme, že podlahy jsou hotové. A nyní je etapa, kdy se natahují už stěny. Pracují zde dva odborníci, Pavel s bráchou, a toto je pěkný. Přijíždí svačinka. Svačinka se nese. Pánové, svačina se jde podávat. Podává se držková polévka. Tak, ještě jsem doma byla přihřát. Provizorní rozvaděč je stále ještě v provozu. To je přívod. A tady jde nějaká prodlužovačka od toho. Tady koukám, že na zemi jsou tady už nějaké sádrokartony. To bude na strop. Tady vzadu je technická místnost, kde už stěny jsou natažené, aby se tam dali pověsit kotel, boiler a podobně. Ale je tam doma jak v pytli, tak tam nemůžu filmovat. Děda má taky doma. Vždyť jsem říkal, že nechci. Střecha stále ještě není úplně dokončena. Také kolem domu je stále ještě dost velký binec. Když se dělaly podlahy, přivezli písek a zbylo ho tady celá hromada. Jednu fůru vozejku Pavel už přivezl domů. Možná nabere ještě další. Je to škoda to naházet tady do země. Tady na té straně domu je také hotové podbytí. Sousedi se tady už docela slušně zabydleli. Naposled jsem tu byl před několika týdny, protože od té doby jsem marodil.
A dnešní práce. Tady se Pavel připravuje. Bude obkládat tuhle koupelnu, kde bude sprcháč a záchod, jestli se nepletu, že jo? Jo. Obklady jsou obrovské, 1,20 m na 60, takže se s tím bude špatně pracovat. Ale Pavlík je šikovnej a on to všechno zvládne. Budou bejvat. Přibývat to bude rychle, ale... Ale Pavla, nemám tady přitopit. No jako... On třeba celou noc jsem to tam nasekal. Tady v obýváku jsou ještě Vánoce, baterie lahví, vypitejch, tady se chlastá ve velkým, zdá se, krbu se topí a za tu dobu, co jsem tady nebyl, se udělali všade stropy. Už je tady vytažená elektrika na světla, prostě práce pokročily. Tak tady máme předsíň. Já ti pak přinesu další až to. A nahoře, tam je vlez na půdičku. Schůdky spouštěcí, ale nelezu tam, dneska už jsem jednou upad. Nejsem úplně fit, takže půdu si necháme na později. Ale mezi tím tu byla parta, která zastříkala, nebo jak se to řekne, zateplila stříkací metodou nějakou, že jo, všechny stropy nahoře. No, takže z toho máme jenom jednu fotografii, co pořídil Honza. No a jinak nic. Pak ti je dodám. No to říkáš vždycky, ale nikdy mi je nedodáš. Ty vole, by náhodou vylítla. Nyní Martin. No, tak jsem ji vyměnil. Tmelí stropy. Poprvé, bude se to prý dělat ještě 2krát. A dneska už tam bude nalepená nějaká dlaždička. Co? Tak tadyhle si Pavel nalepil takovou spíčnou Nějak vědí víc to dlaždičku a pojede od ní takhle doleva tady a tam ty pak zastrčí za ně. No. Honzik přičumuje, všichni čekají, až tam bude první dlažba. Už se to zkouší, nebo už je snad nalepená. No. Tak cvičně to tady Pavel zkouší, nesmí spadnout. Náhradní nejsou. Náhradní není. Pavel natahuje první dlaždici a všichni zvědavci na něj koukají. Tady se natírá lepidlo. Moje ta dlaždice velká, ale zase to rychle bude zbývat. Když se to povede všem. Zítra bude obloží na to ráno. Zítra nejdu, zítra nejdeš. Pozor, už se to zvedá. Máš tam řidiče. A je to tam. A drží to, nespadne to? No, to má tu lejnu. Jo. No. Tak.
Zbytek se nemaluje. Ale moje první dlaždice, když jsem usadil první dlaždici, to, jako úplně první, tak jsem vzal tu gumovou paličku, dal jsem ji tam na podlahu, raz, dva, dš. A říkám, tak to se budu muset uklidnit. Ale teď tady na mě vyběhlo. Konečně mohu přispět také jednu příšeřinou. Tohle jsem dnes viděl na vlastní oči. Tak tohle je, myslím, ložnice. Tady je strop zatmelený. Jdeme se podívat vedle. Nebo tohle je nějaký pokoj, já už nevím. Tady je strop taky zatmelený. Terén před barákem, když je trochu upravený, už tu není takový binec. Ale protože když jsem přicházel, tak jsem upadl, tak radši filmuju zevnitř. A je připravený ještě nějaký dříví na pálení. No, už je to slušný. Tak Pavel právě přidělal další dlaždici. Má to zajištěný krásně, aby to nespadlo. Mezerky. Rohy. To se tady bude vycházet přes rok z toho sprcháče. No, to je paráda. Protože by tady bylo hrozně málo místa. Přesunuli jsme se do kuchyně. Honzík tam natáhl perlinku. Martin to tmelí. Přesto přijde ještě ta folie, že jo? Přes to už ne? Přes tohle ne? To je jenom na ty úzký. Aha. To už tam je jako, to je jiná ta folie, jak to bylo, je to jako perlinka, to je na ty úzký. Aha. No ale stejně je to makačka. To než doděláš, ježišmarja. Hodlíček bude, na dole straně, jak dáme palubky. Poslední deska z hoříška. Teď to Pavel přeměří. Co? Musí ven, málo namazaný, musí ven. Kousek. Ale jak? Ale jak? Nějakou Ale špachtličku jak? nebo co? Tak Pavel přidal lepidlo a teď už to je asi dobré, že jo? Ještě jsem se nezmínil, že už jsou také hotové všechny stěny. Jsou vlastně připravené k malování. A tady Honzík s kamarádem, který taky staví, si na ten strop koupili brusku. Ta se připojí na vysavač. No a bude se to krásně dělat. No, na takovéhle plochy dělat to ručně by byl asi zabiják. Tak tady už je terén trošku upravený. Je připojený plyn, elektrika, odpad, voda, všechno je hotovo. Pavel začíná další stěnu.
Jak jsem říkal, že tady jsou už někde futra, tak jsou tady 3 futra pro zašupovací dveře. Tady ta lišta se pak oddělá a dveře zajedou do mezistěny. Jsou tady 3. Tadyhle je vchod vlastně z předsíně do obýváku. A tady je další vchod do obýváku. Také zašupovací dveře, nebo zasouvací, správně řečeno. Martin tady taky úspěšně pokračuje. Tak Pavel položil další dlaždici. A tak půlka hořejšku je hotová. Tak Pavel bude ještě pokračovat a já jedu domů. Tady zatím chlapci dokončili zatmelení kuchyně. Ale už toho mají dost, prej se jde na oběd.